Začíná další díl podcastu S poradci na vlnách. Díky, že koukáte nebo posloucháte. Mým dnešním hostem je David Kodiousek. Davide, dobrý den. Dobrý den. Davide, ve financích jste už jak dlouho? Teďka kroutím 10. rok. 10. rok. Je něco, co vás třeba za tu dobu nějak jako výrazným způsobem posunulo? Jak to myslíte? Co byly třeba nějaký milníky, který byste označil za důležitý a formující třeba pro tu vaši kariéru během těch 10 let? No, já bych spíš začal tím vůbec s tím prvním rokem, protože ten vnímám jako nejdůležitější, aspoň v mé pracovní kariéře, protože vlastně to rozhodnutí, že půjdu vůbec podnikat, protože já vlastně podnikám, tak pro mě bylo nejstíženější, protože jdete do nejistoty, my jsme čekali vlastně třetí dítě, člověk s hypotékou, upřímně, tak jak dneska učím s klienty pracovat s rezervami, tak já žádný upřímně neměl. Mm-hmm. A navíc ještě třeba v rámci rodiny si říkali, hele, ty utíkáš z korporace, která má vyhlasné jméno, vlastně z jistoty utíkáš do nejistoty. Takže já bych to spíš vnímal jako vůbec jako ten první krok, udělat ten krok do neznáma, takhle bych to asi nazval. A pokud říkáte jako v rámci toho těch 10 let, spíš takový to uvědomí si, co chci, protože jsem přicházel s nějakou myšlenkou a ta myšlenka dneska je rozvíjím, ale na začátku vlastně mě byla obrovsky jako, říkal jsem si, to byl ten důvod, proč jsem vůbec opouštěl zaměstnání, šel jsem podnikat i vlastně do oboru, který jsem nedělal, protože já mám economy management na ČVUT, pak jsem dělal 10 let v IT a najednou 10 let ve financích, tak si prostě řeknete, jakou to má souvislost, protože asi doktor jako lékař, ten by pravděpodobně tuhle cestou nešel, ten už rovnou bude lékařem. Ale já jsem si to vlastně dal takhle, protože jsem si říkal, proč to neskusit, myšlenka byla dobrá. A vlastně já jsem si během těch 10 let uvědomil, že jsem přicházel s myšlenkou toho, že něco vybudu velkýho, pak jsem zjistil, že asi to není úplně to, co bych chtěl dělat, takže jsem se začal sám věnovat čistě jako klientele, což mi obrovsky začalo bavit. Mm-hmm. A myslím si, že i tenhle ten bod, že jsem to takhle udělal, byl dobrý rozhodnutí, ale dneska třeba i z kapacitních důvodů si uvědomuju, že už vlastně to třeba celý úplně nestíhám, nezvládám a vlastně, že nějaký ten tým okolo mě bude potřeba. Asistentku mám, ale už cítím, že potřebuji to někam posunout. Že je potřeba to někam posunout. No nicméně, já když se vrátím úplně na začátek, tak tam mě zaujal ten přechod z toho korporátu. Co vlastně hrálo roli v tom, že jste to tak jako ty výhybky prostě překlonil? No, když to jako zpětně hodnotím, jo, tak si říkám, jak jsem byl obrovsky odvážný, že jsem vůbec do toho šel, ale většinou je to něco jako vnitřního, že najednou cítíte nějakou nesvobodu. Jo? Mm-hmm. U mě obrovsky důležitý přesně takový to, já jsem v tom korporátu byl rád, ta firma pořád mě je blízká, mám tam hromadu známých, vlastně i většina prvních klientů bylo tam odtaď. Ale najednou zjišťujete, že vám přidají práci, přidají vám práci, pak třeba peníze, pak vám přidají práci, zase peníze, pak vám třeba dají něco, co se vám nelíbí, ale vy s tím nic neuděláte, a pak vám zase přidají práci. A já vlastně od role, kdy jsem začínal v rámci ČR, tak najednou jsem měl na starosti jiné země. Začal jsem dělat věci, které si nemyslím třeba, že spadají za mnou, ale protože jsem nebyl ten, který umí říkat ne, a to se taky člověk v čase učí, tak najednou jsem se dostal do role, kdy už jsem ho toho měl strašně moc nabalenýho a cítil jsem, že přijdu domů, měl jsem malé děti, vůbec nemám čas jim věnovat a otvírám notebook, abych dodělal práci, kterou nestíhám. A úplně ta nejhorší věc bylo, když jsem si uvědomil, že dělám věci, se kterými nesouhlasím, že jsou v vozovkách k ničemu, že mi nedávají smysl, ale musel jsem je dělat, protože to hold zapadalo do nějaké náplně práce, anebo to po nás někdo chtěl. Takže asi to největší bylo uvědomit si, že člověk chce dělat něco smysluplného, chce si to třeba ovlivnit sám, ale hlavně taky to byla rodina, protože jsem cítil, že už na ní nemám čas. Ty finance jako takový, čím vás třeba oslovili? No, dobrý dotaz. Já to, když jsem začínal, tak jsem byl klientem nejdřív a vlastně mě začalo dávat smysl, že se mnou někdo baví o něčem, co se předtím se mnou nikdy v životě nebavil. Protože upřímně moje rodina... ty to neměli od koho vzít, to know-how vlastně v těch financích, takže oni mě to neučili. Když přijdete do banky, tak vám dají účet a možná vám přilepí něco, když se vás zeptá, jestli něco máte, nemáte, ale vlastně nikdo vám neříká nějaký dlouhodobý cíl, nikdo se s váma o těch cílech nebaví, nikdo vám neříká, kde máte být, jaký věci na to používat. A najednou, když mi tohle někdo začal jako říkat, tak já jsem to začínal vidět smysl. Pro sebe. Nejdřív samozřejmě pro sebe, protože já byl ten klient, říkám, je to je dobrý, to jsem nikdy nedělal, je to bych něco mohl mít. A vlastně
vlastně můj poradce, který mě v té době vlastně oslovil s tím, jestli bych to nechtěl dělat taky, tak já první, co bylo, ne, teď mě přidali, teď mě dali nový auto. No a za půl roku jsem přišel sám, řekl jsem si, jestli pořád to místo tam ještě je. Mm-hmm. A až teprve v nějakým cyklu zaškolení, který tam u nás probíhá, tak tam jsem si teprve uvědomil, že mi to obrovsky dává smysl. A že to, co jsem teprve o toho poradce věděl, bylo vůbec nějaký pozlátko na začátku, který bylo fajn, ale vůbec jsem nebyl schopen si říct, jestli mi to bude dávat smysl nebo ne. Mm. A vlastně až teprve někde, třeba po měsíci, jsem si říkal, hele, to smysl dává, a byl jsem schopen se rozhodnout v podstatě z hodiny na hodinu, že to zabalím ve firmě a začnu dělat úplně něco sám. Proměnilo se třeba to, jak ti vaši klienti, když se zase podíváte 10 let zpátky versus dnes, jak ti vaši klienti třeba nazírají na ty finance, na finanční poradenství, na poradce mm-hmm. jako takové? Já cítím to obrovsky, protože přece jenom 10 let v financích je strašně dlouhá doba. Kor ještě vlastně, řekněme, porevolučně, kdy předtím nebylo nic a teďka najednou máte hromadu možností. A i řekněme, skladba portfolií, který jsem dělal na začátku a dneska, to je nebe a dudy v ozuvkách. Jo? Je potřeba furt na tom pracovat a obrovsky se to vyvíjí. A taky cítím, že i už se dneska víc nachází lidé, kteří trošku tomu rozumí. Jo? Z začátku v podstatě ty lidi neměli povědomí, něco měli, protože jim to přesně někde prodali, tak jako říkali, to je dobrý, protože slyšeli jenom to, co jim to přináší, ale už neříkali to B. Mm-hmm. A vlastně ale nevěděli, jako moc jim to nezapadlo do nějakého dlouhodobého plánu, protože spíš to bylo prodej produktu. Dneska, když s těmi klienty, tak já s nima probírám spíš cíle. Jo, spíš jejich přání a kam je máme posunout. A vlastně to moje motto, který já vždycky otvírám jakoukoliv schůzku, říká, dneska jsme tady proto, že mým cílem je, a jediný vlastně moment, kdyby to poznáte, je, že vám budu budovat majetek. Takže budeme poznávat, že to číslo nějaké se v čase větší. To je moje práce. Všechno ostatní je podružný. A takhle to vlastně vysvětluju. No a když za vám někdo přijde a nechce vlastně vám prodat produkt, ale říká vám, co má být dlouhodobá cesta a kam vás má posunout, tak tady cítím, že vlastně ty lidi začnou poslouchat a říkají, je, takhle se s náma nikdo nebavil. Hmm. Čím si to vysvětlujete, že se s nima nikdo takhle nebavil? Když se to tak neděje. Hmm. Protože většina lidí dneska, a to je, myslím si, že ještě chvilku nějakou dobu to trvat bude, má tu banku jako modlu. Prostě té bance prostě věří. Jo? Oni nevědějí proč, ale z nějakého důvodu si přece věří. No takže když jdou do té banky a tam jim někdo něco řekne, za pár minut, co tam sedějí, ale vůbec se jich nezeptá. Na jejich příjmy si nemají vedle, na zdroj majetku, na jejich přání, co by chtěli, kdy budou čekat rodinu, jaký mají závazky, případně kde jinde, to se nikdo neptá, ale podívají se do jejich portfolia a zjistí, že tady ještě u nás nemáte tenhle typ smlouvy, tak ideálně přece jim to prodat. Ale já se to s nima, co s nima dělám, tak já otvírám právě to, že se jich ptám na tyhle ty věci. A proto si myslím, že vlastně když takhle se s těma lidma budeme bavit, tak oni začnou nás jako ty finanční poradce vnímat trošku jinak a ne slepě věřit jenom vlastní jejich bance. Jak by třeba to kvalitní plánování mělo vypadat? No, vždycky je to o analýze. Jo? To znamená, na začátku si musíme sednout, já vlastně představuju to, co dělám, nějaký vlastně, co bych asi měl ideálně splnit a pak chci slyšet to, co ty lidi by chtěli ode mě. A chci slyšet vlastně jejich cíle. Mm-hmm. Mě jako asi upřímně nezajímá, že chtějí konkrétní produkt, protože ho ve výsledku na konci třeba můžou mít, to se stát může, ale mě spíš zajímá, jakoby, co chtějí. A dost často ale vnímám, že ty lidi koukají na to krátkodobě. Oni jsou schopní se podívat do budoucnosti na rok, dva, pět možná, ale už nekoukají, co je za 30. To je přece moc daleko, to se nás ještě netýká. Jo? A vlastně naší rolí obecně je jim vlastně ukázat ten život celý, jak ty věci do sebe zapadají, co je vhodný řešit na krátkodobý horizont a čím, a co je vhodný třeba na dlouhodobý. A v ten okamžik do toho může zapadnout hromada věcí a dokonce tam můžou být i věci, které jdou třeba mimo moji působnost, ale já je třeba o nich zmíním, doporučím a jestli ten klient tam tou cestou půjde, tak ale třeba s mým doporučením a řeknu dobře, ale maximálně v této velikosti. Ve větší už to nedává třeba smysl. Mm. No ono, samozřejmě ten poradenský trh je tady v tomto případě poměrně široký, to znamená, když se podíváme na to, jak se ten poradce musí odlišovat, tak vždycky by tam něco takového mělo být. Ono jenom říct, že se to dělá jinak, tak to zase jako zní moc hezky, ale je potřeba taky říct, co zatím konkrétně je. Co zatím je třeba u vás? No já když jsem dostal ty vaše otázky, co jste se mě tam ptal, a přece jsem nad tím začal přemýšlet na tou první, ty ostatní jsem říkal, to je dobrý, to dám. Tak jsem si vlastně uvědomil, že na tom webu to člověk třeba z mýho pohledu dělám to jinak, aby se lidi nenudili. Mm-hmm. Tak jsem vlastně přemýšlel, potom jsem si položil otázku, jako čím to vlastně dělám jinak. A já si možná jsem si říkal, no já to vlastně dělám tím mým přístupem. Že já se vždycky snažím, když ten člověk přijde a většině jim to říkám, já se vlastně cítím do vás
a říkám si, jak ve vaší situaci bych to chtěl mít ne já s mým know-how, ale ve vaší situaci, s vašima potřebama, s vašima možnostma, s vaším zázemím rodinným, finančním a kvůli jiným. Zkrátka nějakým životním kontextem. Přesně tak. A já vlastně od těch lidí chci cíle, protože většina z nás má, řekněme, 2-3 cíle společný. Jo? Nějak chceme jednou, až přestaneme pracovat, mít z čeho žít, protože víme, že no, to se nás už dneska nikdo nepostará. Chceme nějak bydlet, to je druhý cíl, a většina lidí chce mít děti, to je třetí cíl. A všechno ostatní potom je individuální. Takže se proto nedá říct, že budeme škatulkovat ty klienty, já vytáhnu jedno řešení, tady druhý, protože ten je sám, ty jsou dva a ten je starší, ale vždycky se právě musím zeptat na ty věci, co chtějí. A to, že třeba to řešení bude třeba podobný s jiným klientem, je stejný. Ale já musím vytáhnout ty cíle toho klienta a tohle si myslím, že nejvíc odlišuje o tom, že se vlastně s těma lidma bavíte o nich. Mm-hmm. Ne, že přijdou, vy jim něco takhle nahučíte do hlavy a on má odejít s nějakým seznamem. S nějakou prezentací hezkou, že jo? Jasně, jo. Já třeba prezentaci dřív jsem na začátku měl, protože se to člověk učí a chtěl se něco chytnout. Dneska jedu z hlavy, dost často použijím akorát tušku a pero. Dobře, v dnešní online době, tak to ukazujete na displeji, ale výsledku já to mám všechno v hlavě a každou vlastně tu jednotlivou schůzku já si udělám úplně jinak. Takže. Jak těžký pro vás je se na tu schůzku vůbec dostat? A může být online nebo offline, to je jedno. Teď je otázka dostat se k tomu, že si se s váma někdo domluví a druhá věc, jestli tam fyzicky dojedu anebo je udělám online, to je asi rozdíl. Je to rozdíl? Když jsem začínal, tak jako domluvit schůzku znamenalo, tak musíte si vzít kontakty a ty musíte volat. Posledních 5 let je to spíš obráceně, už ty lidi volají sami mě, jenom díky tomu, že právě se od někoho dozvěděli, že mají dobrou zkušenost a v ten okamžik je to pro mě obrovský zadosti učinění, že to fakt jako dělám dobře, protože se ta osobní reference je asi nejdůležitější. A druhá věc, někdo je se mnou spokojený. Jo? A potom vlastně na tu schůzku, dokud nebyl covid, respektive tady ta zvláštní doba, tak já jsem vždycky to měl na osobní bázi a vždycky jsem to držel. Já mám rád ten osobní kontakt. V dnešní době to tolik upřímně nejde, ale když tu příležitost mám a ty klienti jsou ochotní, abych se za nima zajel do kanceláře nebo přímo domů, což udělám moc rád, tak se rád s nima či potkám, než abych to řešil přes ten tu obrazovku, protože tam ta interakce není taková jako ta osobní. No. Tomu rozumím. Na druhou stranu ten člověk se pořád na tu zkusku musí nějakým způsobem dostat. U vás to je teda o osobním doporučení, jestli to chápu správně. Bylo to tak vždycky? Na začátku asi předpokládám, že se to opravdu muselo třeba buď navolávat, anebo nějakým způsobem jinak si vlastně ty kontakty nějak rozšiřovat. Ano. Na začátku si vlastně děláte, to byla taky jedna z věcí, co mě možná obrovsky pomohlo, protože já jsem hodně společenský člověk, jako kdybyste mě znal delší dobu, tak to asi poznáte, ale spíš jde o to, že právě tím, jak jsem společenský, tak já mám na všechny lidi kontakty, na dost lidí mám i datum narození, takže já jim třeba píšu prostě k narozeninám a tam vlastně už vytváříte nějakou jako interakci s tím člověkem. A já, když jsem vlastně začínal a dělal jsem si jako seznam lidí, s kterými bych vlastně potenciálně mohl oslovit s mojí službou, tak to byly stovky, ale výsledku jsem začal s 10 nejbližšími právě v té korporaci, který na mě měli čas, věřili mě, od nich jsem si logicky vzal doporučení, tak nás to učili a musím říct, že na jednu stranu je to fakt jako dobře. A vlastně s 10 lidmi, který jsem v uvozovkách měl v kapse, jsem rozjel něco, co mám dneska. A vlastně jenom díky tomu, že začátku opravdu ten člověk si musí to doporučení vzít. A říct si o něj teda asi, že? Musí si o něj říct, musí si říct, kolik to bude, jakým způsobem ho připravit a tak dále. Pak to logicky obvolat. Což teda, když tam to člověk zaspomíná, jak jsme seděli v té kanceláři, nás tam bylo x lidí a všichni telefony, jak jsem si vzpomněl na vlka z Wall Street, že jak to tam jedou velkým, ale to je trošku jiný biznis. Ale vlastně podobně to bylo to stejný. A tohle člověk musí překonat, protože vlastně vystoupí z té komfortní zóny, upřímně telefonování, nevím, koho baví, mě třeba upřímně taky moc ne, ale prostě vím, že to patří k mé práci. A kor ještě, když vlastně vy se máte jako někomu nabízet, to je asi to nejtěžší. Ale člověk to přejde, něco se na tom naučí, dneska mě to telefonování přijde jako normální, ale právě už jsem naštěstí jak lepu to v situaci, kdy vlastně už tolik nevolám, mám už nějakou klientelu, které se i trošku mluvám, že ne vždycky na ně mám čas, to prostě se hold stane a proto i to budování, jak říkám, aby nás prostě bylo víc. Mm-hmm. Ale už dneska je to situace, že spíš ty klienti volají mě a případně i noví. Teď třeba, když se podíváte na současnost, co je pro vás takovou jako kdyby největší výzvou v tom současném podnikání? No cítím, že komunikace. Protože já jsem nad tím přemýšlel a začínám si uvědomovat, že díky té operativě, tím, že to jsou věci, které musíte splnit, udělat, abyste třeba pro někoho něco zpracoval, připravil, odzjistil ty informace, a kor teďka, když mi asistentka vlastně odešla na
odešla na mateřskou, vlastně měla těsně po porodu a já ty většinou věcí musel udělat sám. A vím, že na to fakt sám dobrý nejsem, to je přesně ono, proč mi v tomhle ona perfektně pomáhá. Tak jsem se najednou uvědomil, že ty práce je tolik, je tam tolik administrativy a tolik požadavků, které tady třeba dřív nebyly, že mě to obrovsky zahlcuje. A já jsem člověk, který prostě si chce udělat ten čas na tu rodinu a když jsem v únoru najednou prostě zjistil, že musím pracovat o víkendu, abych to všechno stihnul, tak jsem říkal, tohle mě vlastně nebaví. Jo. Takže i pro mě největší ta výzva v tomhle je zvládnout nějak delegaci té práce, ale proč říkám o té komunikaci, že jsem dostal v situaci, že jsem nebyl schopen ani některým klientům, když jsem viděl nějaký e-mail, na něj zareagovat, protože jsem věděl, že to bude mít x konsekvencí kolem. Mm-hmm. A věděl jsem, kolik je to práce a říkal jsem si, počká to, nepočká to. A když prostě máte body, které počkají, tak je prostě odložíte na úkor těch, co jsou prostě prioritnější. To je prostě standard, už člověk začíná prioritizovat. A tohle třeba mě jako nejvíc mrzí a vnímám tomu jako největší výzvu, abych zvládnul vlastně včas na správný klienty odkomunikovat to, co je potřeba, a vlastně to, co potřeba není, tak aby chvilku počkalo. Tohle vidím největší výzvu si u sebe. Tak ono to je vlastně delegování práce v tomto případě. V tom vašem teda o to horší, že není na koho delegovat. Jo. Co se týče, pojďme se možná ještě bavit o těch klientech a o tom, co oni chtějí a o tom, co třeba teď vyžadují. Je tam, nebo vnímáte nějaký nárůst třeba teď v současné době u některých produktů, nebo že se to prostě nějak mění? Jak jsem vám říkal, tak minulý rok, ač je to jako zvláštní, když si řeknete, přece je krize, přece něco nemůžem, tak jsem měl nejvíc jako hypoték. Jo? A říkáte si, jak je to možný, že v dnešní době prostě lidi koukají na nemovitosti, které ještě jsou jako sakra drahý. Tak možná tohle, že ten člověk vnímá to, že utíká do nějaké jistoty a když nevím, co bude, takže prostě to vnímá jako jistotu a tak jde nakoupit nemovitost. A na druhou stranu, já bych asi úplně neřekl, jako s čím za lidi se mnou chodí, takhle. Oni většinou často chodí právě s tím bydlením, že chtějí pomoct bydlením, protože těžko vám někdo zavolá, že chce životní pojistku, těžko vám někdo zavolá, že chce pravidelně investovat. To lidi normálně nedělají. Jo, to je to, co já vlastně učím. Ale s tím chodí a protože vnímají, že ta hypotéka fakt jako není jednoduchá. Možná v očích lidí třeba to vnímá jednoduše, ale ono to fakt jednoduchý není. A vnímám to jako já jako nejsložitější produkt vůbec, který jako dávám dohromady. Ať už časově náročné a kolik těch lidí se do toho musí zapojit a že to je hodně právě o té komunikaci, tak třeba s tímhletím chodí nejčastěji. No a moje práce je s tím pomoct, ale vlastně vedle toho jim ukázat ještě tu nabídku tak jako širokou, aby vlastně pochopili, že by to měli o nějaké další věci jako rozvětvit, rozrůst, protože do jejich konceptu dlouhodobého ty věci zapadají a oni tam dneska nemají. Ta hypotéka jako taková, myslíte si, že je to třeba nějaký trend, který se rychle překlene a vznikne zase něco dalšího? Je to otázka, jo, protože přímě jako každý člověk chce bydlet a když prostě dorůstá nová generace a nemá kde bydlet, tak to bydlení stejně bude řešit. A jak jsem říkal na začátku, naším úkolem je zabezpečit jednu, až nebudou pracovat, ale druhá ta věc je, aby jednou, když už nebudou pracovat, tak aby ideálně bydleli třeba ve vlastním a nemuseli mít náklady spjatý právě s tím pronájmem. Takže u té většiny lidí to řešit stejně budem. Pak samozřejmě bude druhá otázka, že co si budeme povídat, obecně to lidstvo bohatne. Jo, možná, že ty lidi si to třeba nemyslí, ale to vnímám, že lidi mají obrovsky hodně peněz. Možná s tím třeba neumí tak dobře nakládat, to je druhá věc. Nebo možná to zbytečně moc potřebuju, ale vnímám, že ty peníze tam jsou. A takže budou i alternativy, že ty lidi říkají, dobře, tak už se bydlíme, tak to třeba investiční nemovitost. A protože na ní nebudou mít třeba hotovost, anebo to třeba kolikrát nedává ani ekonomický efekt vůbec platit v hotovosti, fakt to nedává smysl, tak vlastně budou to chtít právě zafinancovat tou hypotékou, tak ta práce tady bude pořád. Jo, ale furt by mělo zůstat to v tom, tohle bude požadavky od těch lidí, ale naší práci je ukázat i ten zbytek. Je pro vás třeba vyřízení té hypotéky, tak jak se o ní tady bavíme, složitě administrativní nějaký proces? Ono záleží, co řešíte. Jestli řešíte standardní nákup nemovitosti, kde všechno nemovitosti v pořádku, klient je bonitní, má na začátek akontaci, tak upřímně ten proces je celkem jednoduchý, ale samozřejmě do toho přesně skočí ty věci, kdy řešíte něco, co dopředu nevíte. To říkám všem, vždycky přijde něco, co nevíte dopředu. Ale pak třeba jsou situace, kdy řešíte něco, co ten klient třeba zkusil s vlastní bankou, ty mu řekl, že to neumějí, a tak přijde za vámi, řekne, umíte s tím, a najednou zestáváte takový špičky, že si říkáte, aha, to jsem neřešil, a to je třeba výzva
najít třeba ten způsob, jak to zafinancovat, ale financovat třeba ještě smysluplně. A naštěstí třeba já v tomhle spolupracuju s kolegy, že máme jakou skupinu na WhatsAppu, kde tohle know-how si sdílíme a tam přesně tyhle ty střípky chodí na denní bázi a to je, vždycky nevíte, kluci, jak se řeší tohle. A tohle je třeba super, protože my vlastně sice se vnímáme jako možná konkurenti, ale na druhou stranu se s tom obrovsky pomáháme a já jim třeba sdílím to investiční know-how a oni mi třeba sdílí to know-how s těmi hypotékama. To hypoteční. Jste životním optimistou? Jasně. Já pořád věřím, že příští týden nás uvolní a takhle už věřím celý rok. Jako většina lidí. David Koděusek, děkuji za rozhovor. Já vám děkuji taky za pozvání.